Milí a vážení hosté, já vás vítám na naší vernisáži, kterou jsme se rozhodli plynule navázat na Evropu 2050 a dokázat vám, že šikovní nejsou v našem městě jenom žáci a studenti, ale i děti našich mateřských škol, které nejenže všechny připravené obrázky tvořily s paní učitelkami ve všech našich pěti školkách, ale některé z nich se rozhodly, že nás podpoří, pomůžou nám a přišli vám sem i předvést, co se naučili s paní učitelkami. Naše město Kláštele.